teda zdar trakeři. Čau, čau. Tak zase tady stejnou se mrkneme. Zna ten Eurotrack. Nevím teda ještě přesně co udělat, protože jsme se pořádně nezhodli. Že jsme měli tuning, jako, ale už tam teďka nemáme moc peněz. Jako. Tady vytuněný auto už svoje máme nějaký, když se podíváte. Pěkně s nápisama Tina a Martin. Jako. Pěkně klaxonu jsme trošku přehnali, světel milion, kola teda každý jiný. Šrouby jako taky pěkně barvený. Je to plno, můžeme se na to podívat, jenom takové té někde rychlosti. Ale mohli jsme asi začít nějakou tu zprávu té společnosti, že jsme chtěli teďka koupit nějaký Eurotrack. Teda nějaký truck vyloženě. Mám tam 200 tisíc. Takže koupit nějakému našemu a najmo nějakého řidiče dalšího. Tak já když si tady dělám tu zprávu té společnosti, své garáže, blablabla, výkonnost, jasný. Tak já bych chtěl asi nejdřív. To uděláme, koupíme nejdřív asi teda koupíme ten truck nějaký. Tak se podíváme, kde to bylo. Prodej tahačů. Tak, tady je plno nějakých prodejen, asi nebudem kupovat nějaký ten nejnabušenější, stačí těm začínajícím řidičům něco obyčejnějšího trochu. Spíš ať to je nějak cenově. Tak dáme koupit online, aby jsme tam nemuseli jezdit, doufám, že to teda půjde. A tady jsou teda nějaký keple. No, já nevím, jestli teda koupit nějaký takovejhle. Tak vem ten bílej, ten je takový střed, jako. Jo. No. Čtyři kola, no, to bude jako něco to utáhne, no. A ještě teda můžeme podívat jenom rychlosti na to, co se tam dá teda všechno nastavit. Je to, no, pojďme ještě na to. Tak. Tady kabina, ta je jenom jedna. Tady jsou právě ty osy, no, to je právě kolik těch kol, jako to má prostě tam dole, opravdu takovou, co máme teďka, třeba těch 8 kol. A podívej, ale tady je 6,2 a je není to o tolik dražší. To když se do toho vlezem, tak klidně, tak můžeš tam, no už 200, 202, to už nemáme, jo. Ne. Jo? Jo, to jsou moje peníze, sorry. Tak tady 169. Já nevidím ten celek. Tady dole, to, tady dole. A jo, 169, tak jo, tak to. No, ne. Tak to bychom mohli dát aspoň ty kola lepší. Motora si necháme. No. No, zkus tam nějaký ten druhej. No, bychom mohli ještě. Jo, taky. Převodovku. To asi ne. To je asi jedno. To asi ne. No jedno to není, ale nech to. Pokusím bude jezdit počítač, jako jakoby, že. No palbovku mu taky nech stávající, to je. Jo, tady jsou dajernovní, jako na levou, na pravou stranu. Jo, když člověk jede jako po Anglii, jakože. Tak co dál? Nátěr. No, tady je nějakou pěknou šílenou barvu, aspoň jim. Já se ještě podívám, co tam je za barvy. No. Tady jsou nějaký nálepky. Je, tady jsou nějaký třpitivý. Metalický. Jsem ani neskoušel. A tam musí vybrat si tři. Musíš tam asi čuknout nahoře do té třetí, do další barvy. A jo, to jsou jako odstíny. No, a ono ti to dá nějakou, je asi hádám takovou tu. No a ještě to třetí zkouš. Ale takový trošku nějaký rozdílný, no, ať máš. A takhle, a to je docela dobrý. No, ještě nějakou hodně jinou. To je jenom ten odlesk. No, je to taky odlesk. Ale to stojí 10 tisíc, tak to. Jo, to jsem. Já bych to dal právě spíš jako nějakou tady už tu vybranou. No, tak to jenom když tak ještě projď, co tam teda ještě dál. Tady to jsou, ty barvy jsou takový, tady jsou ještě nálepky. Jo, jako to je jedno asi v podstatě. Říkám, když s tím nebudeme jezdit my ten jeden máme vytvněný, tak se na něho podíváme jako pěkně. Já, tady to bude možná vypadat dobře. No, ale jo, je to docela dobrý. No, je tady toho plno prostě. No, a ještě plno se toho dá hlavně dokoupit, jako. Ale teda nevím, já zase jsem teda za ty dálcečka zrovna s nějakýma nálepkama moc, jako. Mě to moc neláká teda utrácet. No, něco tam vyber. Třeba. To je dobré, to se mi líbí. Tak, projď to tam dál, tady jsou spíš už ty zajímavější věci. Tak. No, tady už se vybírají určitý části. Nevím, čeho chceš začít. Tady z vrchu. Tam je maják. Ten nebudem dávat. Jo, ten se tam dá. Ale můžu ukázat, jak to vypadá. Hmm. A jak to teď oddělám. No, tady takhle. Tím křížkem, anebo jednoduše. To pak nemusíme potvrzovat jako tu úpravu.
Takže jako taky by to šlo jako. Tady to jsou. Dají na nějaký. No, to jsou ty nosiče, na ty se dají dát právě ty světla, klaxony třeba. Já to ukážu, jak to. Co tam je na výběr? Tady jsou různý klaxony, různý světla. To na tom černým to právě naše máme. Až teda moc, já jsem to tam hodně přeplácal. No ale to je, no to si stejně ten řidič nezaslouží, který ho najmem. Ten prostě bude jezdit s popelnicou, jako to jenom my musíme jezdit jak páni. Tak, co tam ještě dál, to bylo zajímavé, zrcátka samozřejmě. Tam se dají dát ty jmenovky, jak máme teda my. Klika se dá dát jiná, jo, to už jsou taky ty méně zajímavé věci. Tady je vyloženě slona jako proti slunci. Co tam ještě dál, hlavně ten spodek je teda zajímavý docela. Ty kastle, tam je jeden tak nárazní teďka. Tady ten, co máme ten poslední a ten je docela pěkný. No, to se tam jenom čeknu, jak to vypadá. Prostě dává to pěkný vzhled fakt jako opravdu tomu. A hlavně nad tím ještě ty žebra. Ještě, když na to vědeš. I tady se dají dát samozřejmě světla ještě na ty nárazníky nebo něco takového. A tady jsou takový pěkný. No, no to je nádhera. A to se dá samozřejmě no, taky dá ještě objenčit prostě jako vším možným. Tady vybírat plno věcí, no. Tady. A ještě teda ty kola, jestli tam čukneš, teda ty jsou taky docela takový jako promakaný. A když ten člověk, jedna, která vybere pneumatiky, teda to je to horní, myslím. Až to ty navybere. Jo, takže tady ty kola, ty tam jako jsou fakt krásný, jako ty na tom pěkně vypadají. A to pod tím ten tuning vlastně. A to tam je to právě. Tam si fakt člověk vybere fakt vyloženě, co chce, jako. Ten přední ráfek, jak je to tady. Nebo dají se tam i šrouby jako jiný prostě vybrat jako vyloženě. No zkus tam rozťuknout a spíš se natoč to auto trošku. Ať... Teď. Ne, tak Ačkem to chytneš a otočíš. Na druhou. No a tady když ťukneš do těch červených, tak tady je právě jedno jsou šroubky, tak tam zkus nějaký třeba vybrat. Asi nějaký barevný, ať to vidíme jako rozdíl. No, je to tam. Může se tam takhle přímo vybrat ta barva, my tam máme ty stříbrníky nastavený. No, taky zkus něco vybrat i černý třeba. Můžete si tam dát tu barvu, tady zrovna teda ne, ale vždycky, když je tady u toho ta ikonka s tou barvou. No, s tím štětcem. S tím štětcem, tak. Tak se to dá přebarvit. Jo, jinak je to samozřejmě většinou takový ty chromový, jako a ještě nějaký okolí. No. Samozřejmě můžete, jakoby se každý nastavuje, každý kolo zvlášť. Jo. Takže pak můžete mít každý úplně jiný. Což my tak nějak máme jako pomalu toho našeho. Tak a tady zajímavý je teda ten interiér. Ten se dá teda fakt jako dobře přeplácat. Asi nejzajímavější tam jsou vlastně ty věci na tu palubku vlastně. Co mi tak přišlo. Bylo tam někde nahoře, že? No tam to můžeš čeknout. Záclonky, ukážem záclonky. No. Ty jsou superový jako. No jsou hodně arabášský tady jako. Kojí střásně má. Je fajn, že se to hejbe i při té jízdě, jako, že tam má to nějakou takovou tu jednoduchou fyziku, že se to fakt pohybuje do těch zátočin. A je samozřejmě pověsit nějakou diskokouli a takový, jako co tady vidíte. No, tak to my jsme tam někde vybrali lepku, ale to uvidíte, až pojedeme jako všechno, jak to přeplácáme. A dá se tady na tady lednička na zem vlastně, na polubku si můžete položit, já nevím, prostě to ukážeš, ten rozkousaný. To by se to nějak vrací, já nevím, co, jak to je možný. Jak to? No, nějak se nám to vrací, nevím proč. Tak. No, nějak to neposlouchá. Tak aspoň na tu palubku dej ten chleba, tady na tu. Jestli teda tady půjde zrovna. Jo. Jo, tady je nějaký právě ten kývací pes klasický. Havajská nějaká slečinka. A je tady teda i ten chlebík, no, někde dole. Kde to bylo? Ještě dole. Tady je. No, jak mě to nevybral? Tak nakouslej chleba. Super, to je totiž jak simulátor chleba, jestli znáte to hru. Takže tak. Takže jenom tak spíš na tu ukázku. Upravy, no vlastně to můžu potvrdit, tady jestli je s chlebem, že tam bude mít aspoň nějaký jídlo řidič. Tak, a teďka koupit. Potvrdilo jsi mi to? Jo, to bylo stálo 150 a teď stojí 180. No. Tak dáme koupit. Převez to dáme, myslím, že asi do toho Brna, protože já jsem tam nějaký vyházal ty řidiče do Ostravy směrem. Takže asi tak. No, mám musíš počkat. Dát... Ne, to já nechci v tom Brně. Tady se vybahám Brna. Tak.
Jo, tam jsou i já teda vidím zaparkovaný, nebo jako patřím pod Brno. Tak a teďka co? No, teď musíš dát někoho, jako. No teď to tam nechám převést to. No. A Tak. pak musíš vybrat. Tak, z pohodlí domova objednáno. A teďka budeme muset udělat tu zprávu těch řidičů. A najmout nějakého řidiče Tak. novýho. Personální agentura asi hádám. Si asi vybereme odkuď, tak to zkusíme tady někde teda co počer. To je jedno, myslím, že to je jedno. Asi jo. No a je dobrý vlastně, když se objevuje čím dál tím víc těch personálních agentur, tak máme ty otazníky, ještě jsou neobjevený, tak pak je větší jako množství Těch řidičů. těch Jo, že řidičů. tady nějaký Kofi Annan. To nevypadá tady hodně jako luxusně. Jako ty No řidiče spíš tady. No, ten pousatej, tady jako. aspoň takový drsoň, ale tenhle vypadá jak z Modré Ústřice, jako jo, každopádně. A ještě se podívej, jaký A tam každopádně tady sedá. jsou důležité ty zkušenosti, samozřejmě, co on má najetýho, tak samozřejmě on za to má prostě ty víc peněz. To já mi A dál je teda. tam i vlastně hodnocení řidiče, že tam jsou ty červené Jo. čísla, jako Jo. 0,8. Ale on se vlastně u vás aj jakoby učí tím ježděním, no, takže je otázka, jako co pak koho chcete. A A samozřejmě samozřejmě tam zda se mění? Tam zda, jako má tu řidič, ale nevím teďka jistě, jestli se mění u toho, když on jezdí. Já myslím, že už ne. Jo, protože tady máš 424 a tam mají 366, když mají horší Jo. zkušenosti. Jako teoreticky nevím, klidně bych vzal ale toho teda z té Modré Ústřice, protože má tady nejvíc fakt těch věcí, jako. A abych No. ho pak jenom trénoval na ty dlouhé vzdálenosti z toho začátku. I když teda je mě teda strašně nesympatický, ale jako jo. To teda najmem. Jo, chci ho teda do toho Brna. Jo, tady k tomu autu Jo. přiřadíme. Tak. A je to. Teďka nevím, jestli on se tam hnedka teda ukáže. To nevím. To se můžeme podívat, protože se ještě teda najdu do té zprávy společnosti. Zprávy řidičů. No, jak se on jmenoval? To byl tady ten asi, že? Jo. Má to tam. Já mu tady nadám, aby jezdil ty dlouhé vzdálenosti, aby se v tom jako tady takhle zlepšil. A to bude asi všechno a my můžeme někdo vzít nějakou zakázku, že? Nějakou krátkou bychom mohli. Jo. Akorát, teďka nevím, protože my nejsme v tom Brně. My se zdá, že my jsme v tom Amsterdamu, kde jsme skončili. To musí dát, no ono nám to No, tam ukáže, že jo? já myslím, že Když takhle. dáme Ne, ne, nabí. ne. Já myslím, že když dáš takhle nabídka zakázek a vezmeš to za ty svoje, což je tady toto, ne? No. A tady si najdeš jako vyloženě Amsterdam, takže tam jako dojedem, jako by jenom do toho místa. Takže já si dám ne podle ceny. O, tady už mám nějaký až za 80 tisíc, no to nás čeká, až budeme mít ty bagety koupený, teda jako, jak jsem sliboval v tom prvním videu, ale. Tak tady někde je začátek, kde to je. Já to někde přehlíždím. Počátek. Amsterdam, jo. No. A tady dáme nějakou krátkou do Belgie. Bo tam je doktor Zloun, tak to do Belgie prvn. No, to je jenom za 400. Počkej, to je jedna. Víte, že to bylo? Tady už někdo vyvolává, že po tobě scháňka, no. Chci si teda potichu. No, a bokem někde, aby nám to nebubunovalo, ale. Jo, tak vem tu Tak asi to první. do té Belgie a bude to to. Jo. Nastavit silnou navigaci. Tak. A teďka tady ty na řidič teda. Mám toč to. No, tady máme krásný kola, každý jiný. Miliony světel, jako předek, všechno krásně nahoře, milion klaxonů, jako. No, není to úžasný? Je to úžasný, já vím. Já vím, je. Tak, a teďka ale to není tady ten vozík, ale je to někde, je to posílá do té druhé firmy, ne? Je to tak? Tu zakázku, tam je ten na té Jo. navigaci. No, jak to nastartuje, jo, tam je tady nic nebere. Tu zrozjela. Ještě si můžu zapnout i světlo teda, nalevo tlačítkem. Mám dojem, že i tady za pokuta za ty světla dokonce, že když nesvítíš. Jedeš na druhou nebo. Musíš dělat školu asi. Aha. No jeď, Já to tady tak v obědu aspoň. Starý, ona to tady nezná. Jsme tady poprvé. Ojej, no, tady červená. No, tak
se aspoň tady projedeme okolo, po Amsterdamu, aspoň tady něco objevíme třeba. Protože tady je zrovna taky nějaká firma, teďka vidím, jako jak budeš odbočovat. Hmm. A tak třeba by tam měli dlouhý zakázky. Hmm. A jo, zelená. No a právě takhle fajn, že vybereme tu zakázku, jakou chceme přes tady ty zakázky, jenom to stačí těch pár metrů popojet, jo. No, já vím, proč jsem se tak rozjela, protože jsou prázdná, máme dobře vytuněný auto. Jo, no, máme to... docela dost vytuněný. No, tak vytuněný, ale pořád na červených stojí. No, ale jako jede to pěkně teda. No a teď můžu ukázat lepka, jak se teda jde hlupé, pěkně tady máme ten chleba. Panešnice se nehybe. No, teďka zrovna stojíme, tak ta se nehybe, ale jinak se hybe taky, i pejsek. A noťos tam máme a ledničku. Takže jako my jsme tady vybaveni na cestu jako ve velkým samozřejmě. A záclonky. A záclonky teda máme, co se taky hejbou, jak uvidíte, jak se teď rozjedem. No a už se hejbou. A ještě jednu navigačku na okně, kdyby náhodou ta jedna nestačila a, a nevěděli kam odbočit, jo. No a tady někde, jo. Už tady? No asi jo, jo. Mělo by to bude. Jsi trošku co, no. Má. No. Ježiš, tak já to nejde. Tak. Když za mnou stojí auto, tam je, no, teď to chci říct, nenakulmuju. To přežijou, akorát teda já s mým novým táčem to nepřežiju. Dá se to opravit. Jo. Ale nechci. No a teďka právě nevím, jak to je, jo, když jsem tam vlastně vzal tu zakázku. Je to ono? Jo, tak to jo. Ono, jo, tak já to musím jenom tady vlastně potvrdit. Tak. A tady už mám nějaký návěz je připraven, tak jo. No je to fakt docela rychlý, jako, musím říct, jak jsme to teda nadupali. Já nevím právě, jestli teda fakt jdu zapnout ty ostatní světla nebo ne, jo. Jak to máme. Při tom obchodě to vlastně zapíbilo, takže já si myslím, že nějak to dohodnu. Ne? Co se tomu nelíbí? Tak, jdeš? Jedu. Tak, to teda pořádně rozeď. A to mám teda teďka hodně zaplej a i docela déšť, jako na půlku nastavený, takže jako v půlce případu určitě má pršet, takže ono docela dost prší. Ale je to aspoň takový zpestření. Mně se to docela líbí, jak prší, hlavně jej bývá pod tabulka. No červenou mají, jo. Jo. Tak to pak jo. A teďka, no. Jak máme ten lehkej náklad, tak to jede fakt skvěle. To hlavně dodržovat rychlost ještě. Mám zase červenou. No jo, no. Ty říkám, že právě stejím na červenou. No aspoň můžeš kousnout chleba, jako. Počkej, tady neodbočuješ, ale že blikají. Aha, se chtěl odbočovat. Ne, už tady bloudíme dost do Amsterdamu. Jako je to pěkný město, ale nebo jako nejsme přímo ve městě, jsme teda někde u města. No. Jo, tak ten rozjezd to má docela, to vidím, no. Jsme na tu 50 docela vytáhli. A tady dokonce 80 je tady. Ve městě divný. No jako tak směřkám, no. To jako není přímo to město, no je to takový jako ta oblast, no jakoby firemní, že jo, jakoby ta rafinérie tady, že tady jsou všude. A tady je 50. No tady je 50, no, tak to je divný, jako. A tady bude. Kilo. No, pro kamion samozřejmě 80. No tak uvidíme, tak jak dlouho, 3 hodiny trasa, no, tak to nejde tak dlouho, no, je to nějakých 15 minutek zhruba, jsme tam měli jako reál jet. Tak uvidíme, jestli se pokocháme. Jsme tady, kde to bylo, před tím Amsterdamem viděli ty letadla, tam někde bylo. Jo, jo. To... no, pokuta, no. To je ono, no, nedodržujeme rychlosti. Málo, peníze ubývají. No peníze taky nemáme nic moc, no, jsme to všechno utratili. Ale tak aspoň máme jako trak na ježdění teda nadupaný, jako jede jak blázen, že se s ním ani ty rychlosti nedají udržet teda, koukám. No já právě přemýšlím, kde bylo to letiště, to bylo nějaký právě někde mezi tím Amsterdamem a Rotterdamem, jako. Asi to bylo spíš někde u toho Rotterdamu, takže tam asi nepojedeme okolo. Ale jako budu koukat. Tam prostě taky jako pěkně přistávali to letadla jako přímo jako na celnici, jo. Jo, bylo to fajn.
střely, jo, tak jako musíš ukázat trochu nějakou akční jízdu, ne? Tak jako, no tak teď tomu tam jede auto, ale. No, a to je zrovna prázdnej trak, tak tomu to jede. No, no už ti uhnu, tak to je dobrý. Tak to právě roztáhnu. Tak nechci zase jet úplně rychle, zase další pokutu jako dostat. No, ale já chci vidět, jak to zase jede rychle, no. A no, už to vidím, jak to zrychle teda dost. Zkusme nějakou maximálku. Že to bude kolem těch 90 a všechny teda, asi jo, že? No, když je to z kopca, a když se rozjedeš, tak to je, vytáhne víc. No, 95, no, co jsem viděl maximálně asi. Jo, ale my jedeme zase těma tunelama. Jo. Takže možná uvidíme letadla. No, tak uvidíme. Ale já spíš myslím, že to bylo fakt někde dál, trošku jiný směr. Jo, pojď, no, tady jsou letadla, tady. Ale zrovna jedno zase jede. Tak to můžeš tam pak přibrzdit, podíváme se. No. No, můžeš zastavit a hodit tu kameru zvenku. Hej, je to jiný, ne? Jaká to je? Nahoru. No, zpíváme, jaké je letadlo, aspoň. No, asi ho neuvidíme, jak zlítá, ale aspoň tady někde teda se přesilová. Další se. To jsme říkali, tady ten podjezd, že to je jak mafii a policajti k tomu. No, to mafii, no, tak je to takový podobný podjezd, jak u toho Salieriho baru. No, můžu tam teda ještě hodit tu mapu, teda kudy mám, my jedem vlastně přesně, to je Belgie. Jo, my jedem teda k tomu Rotterdamu. Jo, no, tak uvidíme. Jo, tak to a pak vlastně domů. Nějaká věž teda, to nevím, co to má být. To je nějaká jenom jako rozhledná. Jdu rychle. No, tak je to zase fajn, že to aspoň táhne to auto takhle pěkně. Ale autobus ti tady předjíždí, tak asi tak rychle nejedeš. Ne? Autobus teda prázdnej. No. Čím se dával ten pomat? Ten pomat s X-kem. Ten pomat je dobrý, no, abyste pořád museli držet ten plyn, samozřejmě, jakoby, když jedete opravdu ty štreky, jak třeba mě tady ty hodinu a půl jako dlouhý, teda jako v reálu, myslím, jako, tak to už fakt člověka bolí ty prsty, jako z toho, jak to opravdu pořád mačka tam plyn, takže se takhle jednoduše hodí, jako třeba kolem té 80, jak jede ten tempomat a prostě tak mu to nějak přidává, no, takže jsem to teda zvyrušila přes snížila tu rychlost. To 50. Tak pak bržím se znova. Já musím odbočit tady. No toč, to jo, auta. Kolik je vlastně hodin? Tam je někde půl patá ukázaná. Takže teďka jako docela asi, no, tady stopka, hej. Takže tam bržím se teda fakt jim tak jako opatrně vjet. Ale bojím, že tady ty auta před tebou tam asi nebudou mít tolik odvahy tam tak jim vkročit. Asi si postojíme. Že se můžeme pokochat. No, můžeš tady s tím trošku pohnout a pak už se to spraví. Teď to udělej. No. No, to vypadá na dlouhý stání, no. Tak, už jenom. Myslím, že bychom tak jako hovacky jako tady je objeli všechny. A dobrý, jede. Vytrubuješ, jo? Jo. No, jestli mu to pomůže, ale jede. Se tam mrkni. No, jeď. Dobrý. Nevím, co tady teda. Dobrý. No, výjimečně, jo. No, paráda. No, a teď už asi jako jenom cesta prostě, už do té Belgie vpědu po dálnici. A máš tady teda pořád 50. No, já se dívám, že tam mám pořád 50. No, a jenom, že nejedeš, no, ale jako to, no. No, jenom. Bacha, už ti tam něco jede do cesty. Přednost. No, to je jako jo, ale
by tě mohl zbrzdit. Ježíš, proč tady 50? No to nevím. Prostě jsi v města někde. Ne? Tak prostě tady i ty přejezdy, že jo, tak to vždycky bývá 70. Jako tady už no. Tady už je ta pokuta, jo. 1100, tyjo, to asi moc nevyděláme. Na takovou krátkou vzdálenost. No, ale aspoň se někam podíváme. No, tak nám hlavně vydělali něco, že jo? Jo, už tam něco je říct, jsem se nevšiml. Jo. Uvidíme, jak nám bude vydělávat náš novej. To se můžeme podívat hnedka ještě, jak dojedeme, ale to asi ještě nebudu mít žádný kontakt. Ještě hlavně, když jsme mu dali tu dlouhou štraku, aby jezdil. Bude fajn. No. Taková pěkná tříproudovka, jako most. Vidíš, jak je to slušně? To. A přemýšlím, co je v Belgii, jako co tam něco zajímavého. Nevíš? Čokoláda belgická. Zábava. No, no, tak teď už prostě zábavička, prostě rovinka a hovno. No, vidíš, ještě tam jede auto do cesty, to je akční, jako. Víš, co já dělám vždycky, já vykukuju ven z toho okna, jako v tom dešti, jako, no, zajít na jízdy. Ale to docela adrenalin, když pak jako to potřebuji srovnat, tak to. Ale ty jedeš docela rovně, tak je to v pohodě, jako. To je pěkný pohled, ne? No, to je ono, to je ono, no. Tak takhle mi to zvedá adrenalin, no. A teď se musíš pohnout tou páčkou a pak si to vycentrum. Pohnout, nejdřív. Tak. Lebka se hýbe. No, lebka to z toho má nejvíc, teda. Konečnice taky. Ok, jak se jíbeš? No, trošku v křeči, ale ještě pes je tam teda. Ne, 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 ne. Ještě když tomu rupneš, tak on ti řekne ano. Jo. Já mám ten pomat. Já no. Nemusím na nic dupat. No, musel jsem třeba na brzdu. Dobrý, no, tak za chvilku tam už i dokonce budem. Takže hodinka fakt do cíle, takže to byla fakt krátká trasa. Ale jako, proč se ta lebka otáčí? To já nechci. Já? Nevím, vnímám kulový, když ho otočilám pořád. A tady už 90. No, můžeš to rozjet. V Belgii je všechno povolené. Tak si jako říkám, že tak jako už 5 hodin jako večer tam má být, jo, a ten provoz, že je docela jako pořád jako velký, strašně jako, že tam vidím v tom protisměru, že to fakt jezdí těch aut strašně moc, protože na ten večer už právě většinou už nejezdí nikdo. A bouřka, a to je právě, ono to není slyšet, že to je člověk v tom autě, ale jako fakt, když vykoukneš z toho okna do toho blesku, tak fakt a ten, tak to slyšíš ten hrom pořádně, jako, že fakt to jako prostě udeří. No, že takhle právě v tom autě je to hodně, hodně tlumený. Radši ne. Radši, no, to je takový jako, ale jako neva, no, tak jako někde bychom taky mohli vyzkoušet nějaký krešovky, jako nějaký bouračky pořádný, co to vlastně vydrží všechno. Ale to bychom mohli až v tom dalším videu, až budeme nějaký peníze, jo, no. Abychom to mohli platit, jako ty pokuty ne, za to, ne, takže. Ne. Takže bychom mohli vyzkoušet, jako co opravdu to, jako ty traky vydrží, jako a co ten náklad vydrží s ním a tak, no, to je docela dobrý nápad. Abychom viděli, jak je to opravdu reálný, jako že to teda samozřejmě reálný není, tady ty bouračky. A třeba jako jednou vývojáři to udělají takový trošku reálnější a ten sypkej materiál bude opravdu třeba sypkej jako, že bychom tady fakt vysypali něco, jako bylo by to fajn. I třeba ten bagr, jak člověk, no, třeba ten bagr, jak člověk převáží, bych rád tady vyklopil třeba někde jako. A nasadl do bagru a měl no, bagrem. Nebo tak, jo, by šlo, no. No ale tak zas bych nechtěl úplně, aby z toho dělali jako GTAčka. Váš zákazník dočekává velmi brzké doručení, to píše, jsme se ani nejvali, kdo mi to máme doručit. No. Má nějaká velmi spěšná zásilka. Tak se snažím, no. Já však jo, že to je dobře, to je dobře. Čemu na to upozorňuje? Ježíš, to je... Vidím, jak se snažíš. Bude rychle, já se za to nemohla, bude rychle, ale tohle je blbý, protože za tohle může on.
Já jsem a já, právě, já dostávám pokutu, jako. Já jsem to právě neviděl, jako jak tam přesně kde vjel a jak si ty, jsem se zrovna nedíval do zrcátek, takže, takže nevím. Jaj. Tak kam a diskotéku. No ta se tady dost zatancuje teda. Já bojím, že se ti utrne a spadne ti tam pod pedály a už nebudeš moc zabrzdit, jako až ti spadne pod tu brzdu. No nevím, jestli mám Brusel objeven, jo, máme, vypra- jo, myslím, je, jo. Jo, já jsem nikdy nedávno objevil, musím. Jo, já jsem teďka někdy na začátku týdne nikdy. No, teď se ukáže, jak máš silný táč, no, jedu, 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 jedu. Kdo to tady stojí? No, ty hlavně budeš musel asi přejet pak do toho druhého pruhu, no. Máš vedle sebe auto, ale mě machá. A teď tam buď najeď, anebo pust. Spíš ho si pust. A teď tam přejeď. No. A teď si tady počkej na červenou hezky. OK, no. Tak to byla docela jako krátká štrka, ale zase jako výživná. Jo. Hodně pokutama. S letadlem. A zhodně teda semaforama a červenýma, no. Jo, no. Už dyknem. Na dětí. No, a tady dole, tady doleva. Ještě tam jde, jo, ne, by to počvalo auto. Tak, a budu já zase parkovat. Mám asi nějaký... Prosím. No. Takže tady bude nějaký extrém, no to, se, to mám přece nejradši tady takovýhle, no. Tak jo, no, to zase bude veselý. A kde to je? Jo, to je tady hnedka. Tady koukám, že je málo teda prostoru na to otáčení. Tak já to udělám asi tak. Hlavně máš docela dlouhý. No právě, že mám hodně dlouhý. To budu muset teda dát takhle. No. A teďka velký soustředění, aby mě to teda vyšlo. Myslím, že to tvý parkování bude delší než celá ta trasa. To si myslím. To nejsou jako lečo úplně, tak snad dráme. Mám něco naparkovanýho. Jako, no chtěl bych si to někdy fakt aj zkusit v tom reálu, jako to parkování s tím trakem, jako. A hlavně jako bychom tady někde měli mít i dokonce ty dvojitý jako návěsy, ale ještě jsme na to nějak nenarazili. No. A i co jsem se tak jako bavil s ostatníma, tak taky ne, takže nevím. Právě to mě jako docela zajímá, jak se pak bude parkovat s tím dvojitým návěsem, jako když se to otáčí, otáčí všechno. Takže já nemůžu moc mluvit, protože mě to tady pekelně soustředuje. A já to tam chtěl nějak, jako pokud možno, opravdu nějak víc na poprvé. No, co tam je to jde, ne? To se uvidí. Tak se dívej, ne, právě. Vidíš to? Vidím, že mám hezký nápisy. Jo, pěkný nápisy na okně máme. A je ledničku modrou, vevnitř. Dívej, dívej. Dívej se na to, jo. Vidíš to? Přece, že to mám nahraný, bych mě ani nevěřil. No, ještě to bude chtít srovnat. A to už je poslední. Vytočím kola. No, ještě kousek. Tak a jdem. Takže mi to někde nesprčí do té strany. On to sprčuje, ale to nevá. To srovnám ještě. A je to tam. Je krása. To krása od montu, kolečko, takhle, takhle, takhle. A je to tam. Kariérista, to jsou já, vynikající, když je to oťukaný, ale v pohodě. Co tady máme, tam někde něco strženýho? To je bonus za parkování.
No, nějaký pár zkušeností dostali. Tady vlastně dostáváme nějaký teda prachy za tu úroveň, jako žádná sláva teda těch peněz. Ale jako nikde není strženýho za to oťukání. Takže možná akorát auto jsme oťukali. No. No, a to by bylo asi tak dneska jako všechno. To doufám, že Jo. se vám to líbilo a příště teda uděláme, no ještě uvidíme co, ale možná snad ty bouračky nějaký bychom mohli. No, Jo. tak jo, tak se mějte, zdar. Čau, čau.